Vánoční strom je tradičním symbolem, bez kterého si většina z nás neumí jedny z nejoblíbenějších svátků v roce představit. Ten čardícký, který stojí před obecním úřadem, již tradičně po Štědrém dnu obklopili místní pěvecké soubory, aby si společně se svými blízkými zaspívali. Jedná se o tradiční zpívání u vánočního stromu, koná se už pátý ročník. Vždycky se osloví sbory ze Šardic, které zaspívají koledy pod vánočním stromem před obecním úřadem. V letošním roce jsme pozvali mužáky ze Šardic, pak ženy ze Šardic, pak vystupovali voničky, což je mladší sbor mladších žen, pak vystupoval chrámový sbor a taková změna byla v tom, že nevystupovali děti ze Šardičánku, ale vystupovali děti ze základní školy pod vedením paní učitelky Řihákové, které představili takové scénické pásmo. Ještě jsem zapomněla, že vlastně každoročně nám to zahajují děti ze základní umělecké školy ze Šardic. Před obecním úřadem se i přes nepřízeň počasí sešlo přes 300 hostů, aby podpořili tradiční akci, kterou zpívání u vánočního stromu bezesporu je. Obrnit se před nepříjemným větrem jim pomohlo lahodné svařené víno a horký čaj a především sváteční atmosféra, o kterou se postarali vystupující. Děkuji vám všem, že jste přišli v tomto nepříznivém pro nás počasí a přeji vám krásný a nerušený poslech. Pro mě obecně Vánoce jsou krásné dny a krásné svátky a všechny koledy jsou krásné. Připravili jsme si takový polofolklorní a jednu takovou opravdu vánoční. Oni jsou teda všechny vánoční, ale byl to Stojí kostelíček, což je folklorní věc, potom Vím hájíček, to je taková věc a nakonec plnilo se Písmo svaté, to je opravdu vyloženě taková ta kostelní vánoční písnička. Pod hájíčkem luka zelená kráčela po ní Panna Maria, kráčela po ní Panna Maria. Pravidelně se zpívání u vánočního stromu účastní také šardický ženský sbor. Ženy ze souboru jsou všechny kostelní zpěvačky. V kostele se seznámili a tamnímu repertoáru zůstávají dodnes věrné. Taky se bez nich neobejde žádná pořádná akce v Šardicích. Cokoliv se v dědině děje, všady zpíváme. Co jste si připravili, jaký jste měli repertoár? No tak měli jsme takový, co jsme si někde našli na CDčkách a takový naše aj z kostela, protože my jsme kostelní zpěvačky, tak aj z kostelních mší. Domů vezou nás, vždyť jsou Vánoce, sněží a naše koně běží. 7 místních souborů a uskupení nabídlo repertoár složený nejen z vánočních písní. Zazněly zde také skladby s folklorní a lidovou tématikou. Jsou to klasické koledy, písně, klasické. Řekla bych, že každý ten soubor se na to připravuje vlastně celý rok, protože je to takové vyvrcholení té celoroční práce. O závěrečné vystoupení se postarali děti ze základní školy, které zde vystupovali letos poprvé a pro hosty si připravili pásmo s vánoční tématikou.